Tak je. On už si hlídal jako holky. Dušanku, Dušane. Kukulka, Duší, Dušinko. Taky. Taky. Hoď sem, hop. Taky. Ňami. Ty Ňami. Já se projdu. Ňami. Talčí. Ty kluku jeden dobře. To je talčí, ano. To je talčí. Ahoj Dušánku, ahoj ty kluku jeden. A já se projdu ještě na uklid. Pojď, jdeme. Už ho uklid. Jdeme. Talčí, jdeme. Pojď. Ňami. Neskákej jako kozel. Pojď. Ňami. Pojď, jdeme. Pojď, Věru. Dušane, pojď. Pojď, jdeme. Pojď, a nezlob. Pojď.